Jde nás o dalšího výkladu, milí čtíři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Vaše emoce budou odrazem vašeho zdraví. Na to si... Je to takový jakoby určitý druh varování. Někdo tady už vidím, že dělá i pokroky pro své zdraví. Někdo vidím, že tady dělá nějakou změnu ve svým stravování a změnu jídelníčku. Proč ne? To, že s tady tou osobou nedokážete komunikovat, je o tom, že nevíte, ona totiž zasahuje přímo a nepřímo do vašeho života, což je zvláštní. Nějakým způsobem, a teď každý to má trošku jinak. Jeden z vás to má tak, že nedokáže s touto osobou absolutně žádným způsobem vyjít, a vyhýbá se jí a snaží se co nejméně být ve styku a nejméně komunikovat, protože se povahově absolutně neshodnete a nechcete vyvolávat zbytečně hádky, což ta osoba strašně ráda dělá. Pak je to, že nedokážete o této osobě jakoby to, co vám jakoby dělá, jak narušuje nějakým způsobem váš soukromý život, nějak se dotýká vaší rodiny, tak nějak o tom nedokážete mluvit. Je to člověk, který je jakoby pro vás nějakou překážkou ve vašem životě. Ale neberte to jako překážku, štíře, berte to jako učení. Berte to jako učení, neberte to tu osobu jako překážku, jako zeď, kterou musíte zdolat, přelíst, obejít, prostě. Berte to nějak těžkopádně a proto potom máte tyhle ty emoce tak zvláštně, jste potom, z toho jste zvláštním rozpoložení. Je to spíše učení, ale jak tuto informaci vstřebáte a pojmete je čistě samozřejmě na vás? Ať uděláte, ať si rozhodnete jakkoliv s touto osobou, nebo že to necháte být, tak další informace pro vás je, že tak jak vy, tak i tahle ta osoba si půjdete za něčím, co je pro vás důležitý a půjdete si svojí cestou. Ale tahle ta osoba vždycky to bude dělat jakoby účelově. Bude využívat jiný lidi, je to úžasný člověk, který dokáže manipulovat, dokáže úžasně lhát, využívat emoce, využívat jiný lidi, využívat slabiny jiných lidí. Vy nejste slabí. Není o tom, že vy jste slabí. Ale nevíte, jak s tímhletím člověkem moc přemýšlíte nad jeho skrytými záměry této osoby a čím víc budete vyrážet energie do této osoby, tím s tím budete nemocný s tou osobou. Protože tato osoba nějakým způsobem chce, potřebuje ty byste měli energie dávat do sebe, aby vám bylo dobře. Ale tato osoba to vždycky bude dělat prostě účelově a záleží
jak vy se ke své cestě postavíte. Ale to je i to, a to je právě, v tom je právě i to vaše učení. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někde příště.